16. června se opět po roce konalo pasování čtenářů v Kozlovické obecní knihovně. Žáci prvních tříd ukázali paní knihovnici, jak se po roce píle naučili číst. Nelehkého vystoupení před všemi rodiči se žáci nezalekli a potlesk, který rozhodoval o splnění úkolu, slyšeli všechny děti. Starosta obce Miroslav Tofel pak všechny slavnostně pasoval na čtenáře. Tato akce už pobíhá 5. rokem, kdy myslím si, že celkem s úspěchem. Děti chodí číst, chodí si půjčovat knihy a je to opravdu, přispívá to k jejich vzdělanosti. V letošním roce bylo v Kozlovicích pasováno na čtenáře 43 dětí ze dvou tříd. Zeptali jsme se jich, které knihy mají nejraději. O Bagre. Moje nejoblíbenější knížka je o rytíře knížka. Encyklopedie o rytíře. Moje nejoblíbenější knížka je o Perníkové chaloupce. O rytířích. Křemílka Bochumu. Moje nejoblíbenější knížka je o iluzích. Dobrodružství říší pyramid. Moje nejoblíbenější knížka je Ten klub tygru, tajemné letadílko. Třeba o mašince Tomášovi. O zvířátkách. A kolik knih už děti přečetly? Ještě žádnou, chystám se na to o prázdninách. Asi tak 2. 5 knih. 10. 20. Všechny, co mám. Celou knihovnu. Děti dostali své první čtenářské průkazy do obecní knihovny, které mnozí i hned využili a domů si odnesli své první výpůjčky. Z Kozlovic pro Českoregionální televizi Lucie Pustková.